Vítejte u dalšího videa. To video je informační o tom. Tady si řekneme zaprvé, proč jsem teď tak dlouho nenatáčel. No, z jednoho lehkého důvodu. No, on totiž to úplně lehký není teď, protože jo, byl jsem na dovolený. A na dovolený se točí fakt těžko, takže tím pádem jsem byl bez videa. Ale, no, proč i teď se pořád nevěnuju, no, protože, rozjíždím zase starou sérii, a to je reálný život, a ten reálný život, to si můžete pamatovat, takže, zase reálný život tady bude teď. A dneska jsem natočil prodavače, tady se určitě koukněte. Asi tam dám odkaz. A každopádně proč jsem nenatáčel na dovolení, no tak z toho důvodu, že tam byly chatky. A víte, jak se špatně natáčí někde, kde ani není internet? No asi těžko, a navíc jsme byli pořád někde na výletech a to. Hle, což by určitě dobrý, doporučuju. Jste se ptali, kde jsem byl, no tak Dolní Morava. A nebylo to tam špatný. Takže teď už asi nic nebudu. Už budu jenom natáčet. Občas budu natáčet i na můj druhý kanál, na který vám zatím nebudu dát odkaz, dám, až budu mít tam aspoň nějak 10 videí, ale už mám 4 odběratele a ne 3 odběratele a 4 lajky, to je do příštího videa, zatím čau.